Ahoj, opět se vám hlásí doktor Zeta Galvin s dalším dobrodružstvím z World of Warcraft, tady Turdan a já jsme se bavili chvilku předtím, než jsme začali natáčet, jak jsem chodil minulý díl pěšky, i když jsem měl už mounta. To jsem byl ale hlupák, co? No, dobře, začínám, nějak jsem na to zapomněl, že už mám jaksi mounta, že už můžeme chodit, teda spíše jezdit. Hold, stávají se i horší věci. A budeme si na to muset dávat bacha. Takže teďka ovšem máme možnost tady pozbírat tyhle ty fanberries, který samozřejmě nemůžeme pozbírat, když jsme na mountovi, což je naprostá a úplná škoda. Hold, budeme muset zase takhle vždycky sesedat. Naštěstí teda můžeme sbírat více těch fanberry než jednu za keř. Tady tenhle ten slis musíme zabít. Tam něco má spadnout, tak ho zabijeme. Je docela odolnej slis. Jsou tamhle ještě fanberries? Nejsou, ty jsou jenom tady. Jaj, to budu zase celý takový chodit různě po různých stranách. Zleva doprava, ale tam je nějaká jeskyně. Třeba tam budou slisky, nejsou tam slisky. Třeba to nazbíráme rychle, ty fanberries, ty jsou tady všude. Tak, no vidíte, to už jenom dva keře. Teď zabijeme tohle naplaveného elementála. V komentářích pod posledním dílem na YouTube byl dotaz, nebo spíše žádost o to, abych udělal také nějaký dungeon ve videu. No, to je přesně to, o čem jsme se bavili. Co jsem říkal ze začátku, když jsme začínali v prvních dílech. Jestli má cenu tedy chodit do dungeonu. A tady jsou nějaký další Dark Iron trpasíci, co tady dělají? Co tady dělají, šmejdění? No, to je zajímavý, tady jsou v jeskyni nasáčkovaný hoši. Bláho, ty se nějak rozrůstá, já si pamatuju, že to byla prostě partička takových chudáků zlezla v Blackrock Mountain a nic nedělali v podstatě, nějak nikoho neohrožovali, maximálně v nějakých zónách měli nějaký kempy, ale teďka jsou teda aktivní brutálně, teda fakt, že jo. No, ale abych se vrátil k té původní myšlence, tak dungeony. Já to chození dungeonů mám rád, rozhodně ve vanile, tady jako v základním vovku, nebo jako ve vanile, no vanila je bez jakýchkoliv datadisků a tohle je sice základní jakože, ale už je to postiženo kataklizma dalšími rozšířeními, takže úplně vanila to není, ale víme, jsme na stejné stránce, víte co myslím. Jde o to, že ten dungeon může být na dlouho, takže já většinou za na ten týden natočím tak dva díly. Většinou dva, teďka zrovna konkrétně dneska točím jenom jeden, protože nemám čas a natočil jsem před chvílí pět dalších videí a můj krk a moje hlasivky už to jaksi nedávají. Už to nedáváme a budeme si muset odpočnout a bohužel, že vzhledem tomu, že už nemám čas točit další videa dneska, tak ani v další dny většinou, no naprostý většině případů nemám ve všední dny možnost točit videa. A o víkendech tam jako taky člověk rád dělá něco jiného, že jo. Tak na to zbývá pondělí, kdy mám volno a to bohužel se nedá točit všechno, co bych chtěl, jo. Kdyby to bylo, kdybych chtěl každý den volno, kdybych byl doma, kdyby to byl full time job, jako naplnej úvazek, tohle stop. Jak to mají ty velcí youtuberi, ty bláho, to bych točil furt něco, to bych furt streamoval, furt točil, to by nebyl problém, jako, to bych na tom byl 24 hodin denně, to bych se natáčel i při spánku, nechci, ale takhle bohužel vždycky v jeden den natočím haldu videí a zase příští den další haldu videí, no. Co tady máme udělat,
incendicide or what, co? Takže mám nazbírat prostě 8 šutrů. 8 šutrů nazbíráme. A nějaký seismický záznamy z Helgenovy skály nebo něčeho takového. No jo, ono Badlands asi nebude úplně stabilní teďka oblast. No, ale já bych se vrátil k tomu, o čem jsem povídal. Že o dungeonech a o tomhle. Ono to může trvat díl, některý ty dungeon. Některý jsou krátký, některý jsou dlouhý, však to známe. Ale taky záleží, na koho narazíte, že jo, v té partě. Ale na ty dva díly by to snad mělo stačit, jo. Takže to by jako teoreticky bylo OK. Jo, že bychom prostě ten den, co točím ty díly, tak prostě by tam nebyla jako pauza, že jo, jakože ahoj, tak uvidíme se příště a blablabla, bla, bla, ale rovnou by se to střihlo a byly by to jako dva díly. No, to by byl ten nejmenší problém. Ten větší problém je ovšem v tom, že už teďka máme docela opět problém s tím levlením, jo? Že jsme moc napřed, moc rychle to jde. To je způsobeno díky těm headloomům, který teda mám, o kterých teda asi přemýšlím, že bych je odstranil možná, uvidíme. Ale návštěva dungeonu by způsobila další poskok vlastně v XPčkách a ve zkušenostech. Což by nás opět třeba mohlo posunout z nějaký té lokace, kde ještě to nemáme úplně všechno hotový, do nějaký další a v té předchozí by to už bylo naprd tam jako nějakým způsobem levlit nebo něco dělat, že jo. Takže bychom se museli přesunout. A já se chci tady zaměřovat na ten příběh nějakým způsobem. No chtěl jsem se, pak jsem to, že jo, odboural to při ty překlady těch questů, což je škoda. Teda aspoň z mýho pohledu, ale fakt to teda bohužel nedávám a nestíhám a byl by jeden díl měsíčně, což si myslím, že je úplně pak zbytečný něco takového točit. A když se podíváme, co tady máme teďka za ty dungeony. On zmizel a je mrtvej. Tak. Specific dáme. Tak, můžeme jít Wailing Caverns a to je přesně to, co jsem povídal. Wailing Caverns je příšerný dungeon, který trvá strašně dlouho, než ho uděláte. To je takový bludiště, ještě když dostanete tanka, který neví, kudy se chodí. Tak je to opravdu něco. Ale dobře. Shadowfang Keep, abych se přiznal, tak jsem příliš nechodil. Nikdy. Protože já jsem, že jo, dřív, když bylo WoWko, tak tohle to neexistovalo. To, jako není to zas tak nová záležitost, ten Dungeon Finder, ale já jsem hodně chodil ty dungeony a všechno v dobách, kdy to neexistovalo, kdy to nebylo prostě. No. A jak jste chodili teda dungeony, možná se ptáte někteří, kteří jste to ještě nezažili a kteří jste už byli ve WoWku pouze s Dungeon Finderem. No, před každým dungeonem a před každým raidem je takový shooter, ty jsou tam doteď. Možná jste se ptali, jako hledali, snažili zjistit, na co jsou. To jsou takzvaný meeting stones, které sloužily k tomu, abyste tam teleportovali tu svou partu. Pokud si pamatuju, tak museli být snad dva lidi na to. Dva lidi museli být u toho kamene. Vždycky jste si našli jméno toho člověka, kterýho jste chtěli, udělali jste ho jako target, že ho označili jste ho a vyvolali jste ho. Nebo jste ho měli, že ho, v partě už a označili jste si ho a vyvolali jste ho pomocí toho Meeting Stone, což měl dříve na starost také Warlock, který mohl portálem vyvolat lidi, další vlastně hráči, další postavy. A zase musel tam být někdo, kdo mu pomohl ten portál udržet a vyvolat a tak dále. A
Shadowfang Keep se nacházelo na území Hordy, to je v Tirisfal Glades, jo? To je tady. Nebo Silver Pine Forest, Tirisfal Glades je tady. Silver Pine Forest je tady. Tady se někde, myslím, že nachází Shadowfang Keep, jestli se nepletu. Tady někde, myslím, že jo, tady. No, a jde o to, že holc jste museli prostě projet na území Hordy. A to opravdu jako nebylo zrovna nejjednodušší, protože jste museli jako level, teďka to možná změnili, ale když se podíváme, kolik je to level, je to level 16 až 26. A vy jste jako level 16 až 26 museli přejet přes, řekněme, že jste byli 20, přes Wetlands, což by bylo jako ještě v pohodě. Ale přes Araty Highlands, což už moc v pohodě není, to je 25 až 30, přes Hills, Bradford Hills, což jako by bylo ještě levelově v pohodě, ale problém byl, že tady byla vesnice, já mám takový pocit, jestli ještě je nebo není už, která se jmenovala Taren Mill, jo? A to je hordiácká vesnice, nebo hordiácký městečko. No a v té době, právě v Hillsbrad Food Hills, mezi Taren Mill a tady je Alliance, ale od Alliance město South Shore, myslím, že nebo něco takového, tak v tomhle území, na tomhle území, se děly ty největší bitky mezi Hordou a Aliancí. Tam se to řezalo hlava nehlava od rána do večera. A projet tam jako level 20, to byl docela problém. Takže Shadowfang Keep byla v podstatě hordiácká instance, hordiácký dungeon. A proto já samozřejmě pak už jsem jako moc... Pak jak se otevřel Dungeon Finder, tak už to bylo o ničem jiným, tak už jste mohli chodit bez problému, že jo, tyhle dungeony. To samý Wailing Caverns. Wailing Caverns je dungeon Barents, jo. To je někde tady. Před rozdělením to bylo trošku jinak Barents, ale někde přesně v těle místech u toho rozdělení bylo Wailing Caverns, nebo těsně pod Crossroads. No. A tam jste se taky jako dostávali docela jako problémově, jo. To nebylo jen tak se tam dostat. Co to je? Seismický ten. Takže to byly dungeony, které prostě Aliance chodila sporadicky, hodně výjimečně a spíše ne. A já už jsem pak ty dungeony příliš nechodil, že jo? Jak... Ježišmarja, co to je? protože jsem ty levely, jsem tu postavu měl na vyšším levelu, že jo? Tak jsem samozřejmě chodil... Ježišmarja. Tak jsem samozřejmě chodil trošku jiný dungeony. Na vyšších levelech. Jsme dostali, počkej, kde jsme to dostali, tady jsme to dostali. Quest. Já to musíme odníst zpátky. A tamhle musíme zabít pavouka. No, takže to jsem pak zase nechodil. Shadowfang Keep jsem byl jako párkrát jenom v životě. Takže to je taky jako dungeon, který bych zrovna nemusel jít. Abychom se vrátili opravdu na začátek celého tohohle nezáživného povídání. A zbývá nám tam pak teda Black Fathom Deeps, což je dungeon, který se nachází, pokud se nepletu, tady v Ashen Vale, tady nahoře. Tady někde takhle. Na rozhraní Dark Shore a Ashen Vale se nachází Black Fathom Deeps. A je to dungeon velice podobný Wailing Caverns, co se změtí a vlastně složitostí těch chodbiček, kuliček a všeho možného týče. Takže není úplně taky jako nejrychlejší. No. Takže jediná věc, která nám zbývá, je Stormwind Stockade. To je jednoduchý, velice primitivně udělaný dungeon. Je to vězení vlastně pod Stormwindem, kde se nacházejí ty nejhorší z nejhorších nepřátel Aliance, teda z těch nejhorších do levelu 30. A
myslím, že tam je Hogger, ne? Nebo jestli zase utekl, on vždycky je tam, on tam vždycky chvíli je, nějaký database pak zase uteče a kdo to má všechno sledovat, jo, jak to tam je. Je tam nějaký, je tam Fire Elemental, tam je nějaký a ještě něco. Si můžeme ostatně podívat, co tam všechno je. Jo, jenže já to nemám asi, hele, mám to. Stockades. Tady. Randolph Moloch tam je. Hogger a Lord Overheat. Akorát já nemám nainstalovaný Atlas Loot, co? Takže já nevidím jednotlivý odměny za to. A škoda. No, takže to je jediný dungeon, který bychom mohli jít. Ale v tomhle dílu už ho nepůjdeme, protože on je navíc ještě snad od 20 do 30, jo. Takže já jsem vždycky neměl rád jednu věc. Jako, nedělal jsem to a... Nebo snažil jsem se to nedělat, občas to prostě nešlo jinak, ale... snažil jsem se to nedělat a neměl jsem rád, když to dělali ostatní. A to je, že jakmile dosáhnete toho vašeho požadovaného nějakého levelu, v tomhle případě je to 20, jo, minimum pro vstup do Stockades, tak tam hnedka vlezu. Jako DPSko jako možná, proč jako ještě ne, jo, přece jenom to DPSko jste tam 3 a ono se to ztratí lehce, zvlášť v takovýhle dungeonech. Ale jako tank, nebo jako healer, to není dobrý nápad, to vám teda povím. Pokud nemáte vybavení, jako jsou ty heirloomy, jo? Pokud máte heirloomy, tak si tam jděte klidně na 20. levelu, netka, jako to je, protože jste silou na tom ještě víc, než kdyby byl někdo s normálním gearem na nějakým 26. levelu, třeba na nějakým takovým, ale... dřív to prostě, ještě než byly ty idlumy a tyhle věci, jak to lidi dělali a dělají to i v battlegroundech, jo, když to bylo rozdělené ještě po 10 levelech, ne po 5 levelech, jako je to teďka, ale po 10 levelech, když jste měli, řekněme, první dungeony byly, že jo, level 10 až 19 a to bylo úplně nejhorší, takový takzvaný bracket, teda ten slot, že jo, to levelovej, kdy tam chodili lidi s levelama 19, s twinkama takzvanýma, pro ty, kdo neví, co je to twink, tak je to levela, je to postava na určitém levelu, ta postava nelevluje dál, jo, tady konkrétně je to level 19, ono to taky zašlo s levely 19, je to level 19, který máte nejlepší možný gear, který na 19. levelu může mít, dál už nelevluje, ale chodí battlegroundy a pěkně si to tam užívá, protože všechny docela dost hodně jako kosí. Ale dost. Máš ty šutry. Takže to byly twinkové, no. A problém byl, že když jsem hrával, tak... za Alianci tam byly v tom battlegroundu levely 10, 11, 13. Jo, já jsem byl třeba na 17, 18, ale měli jsme tam tyhle 11, 12, 13 a hordáci měli prostě třeba 4 twinky na 19, pak 3 18 a zbytek 17, 16, jo. No totální masakr to byl, to si dovedete asi představit, to se prostě nedalo proti takhle silným hráčům, s takhle slabýma hráčima nebo slabýma postavama vůbec hrát, takže to je jedna z věcí, který nesnáším a to jak na battlegroundech, tak na dungeonech, kdy tam prostě leze člověk úplně s tím minimálním levelem, se kým tam může líst. Ding 23. Prostě jednoduché pravidlo, to, že tam můžu, neznamená, že bych tam měl jít, jo. Tak, máme level 23, tady máme ještě quest Glowerglare Beard, nějaký fousy? Nebo nějaký fousáč? Ne, fousy. To je tady v té jeskyni, hele, level 20. Jo, vidíte to, my jsme měli něco na aukci a ono se to prodalo, prodalo, ono se to možná vrátilo s tím, že se to neprodalo, to je pravděpodobnější asi. Co teďka můžeme dělat? Wetlands, no tam už jsme, hele.
Jo, tady nám to nabízí už teda Stormwind Stockade, což asi brzy využijeme. Ale příští díl možná. Tady do té jeskyně. Příští díl bychom tam vlezli. Proč ne? Příští týden to natočím. Děláme to. Ona mi to trošku teda zmrví. To zmrví mi to expy asi a neuděláme tolik questů tady ve Wetlands. Ale já ty Wetlands, abych se pravdu přiznal, jako nějak nemusím. Nikdy jsem moc jako zónu nemusel a začínám si uvědomovat, že to je stále stejné a že se nic nezměnilo a že to bude chtít brzy nějakou jinou zónu, brzy to vyměnit za něco jiného, někam se přestěhovat a začít questit tam. Docela bych uvažoval o Kalimdoru, protože tady jsem příliš nelevlil nikdy, vzhledem tomu, že to je primárně jako hordiácký kontinent, ale jo, samozřejmě jsou tady elfové a drajnájové, ale to jsou dvě zóny v podstatě, které jim patří víceméně, jedna určitě, ale druhá tak na půl. Takže co bychom si mohli dovolit? Dovolit bychom si mohli Ashenvale, ne, Stone Talon Mountains. Tam je hodně hordiáků asi, ale tady je to jedno, my jsme na PvE serveru, takže to by zase tak nebavilo. Ale tam ta zóna se také hodně změnila a bude zajímavé se tam určitě podívat. No. Jediný teda problém je, že já jsem v té původní zóně moc příliš jako nebyl, takže nevím ani jak to tam vypadalo nějak jako dřív. Ježišmarja, on už je tady po druhý, rychle pryč z Ormire. To je super rychlej spawn tohle. Ježišmarja, to jsou super rychlý spawn. Já pamatuju, když jsem vždycky čekal hodinu na tyhle ty magory. Mě to někdo před ksichtem jeho zabil. Člověk se ho ještě snaží pozvat do party, teda aby z toho taky něco měl. Oni mu to zamítli, že jo, ty lidi, protože byli svině. A takže tam musel pak čekat třeba půl hodiny na spawn. Příšerný. Teďka se to spawnne během... To bylo 5 vteřin, ani ne, hele. No, takže příští díl asi možná Stockade, uvidíme. Podívali bychom se do Stormwindského vězení a rovnou teda, když už budeme v tom Stormwindu, tak bychom třeba sedli na nějakou loď a vydali se na nějaké dobrodružství do jiné zóny, do jiné oblasti. Já nevím, tady bychom to mohli dodělat něco aspoň, třeba do té 25. Protože ten Stockade mi dá určitě tak level 1, tu 24 a pak bychom, co je dál, no pak bychom šli na Arathi Highlands, no což, nevím, Stone Talon Mountains, pak můžeme jít do Desolace, tam jsem taky nebyl, když je to nově, takže to by mohlo být fajn. Pak je hnedka dole Feralas, tam jsem byl často, teda to musím přiznat, tam jsem byl často, to nevím, jestli bych tam šel do Feralasu. No to uvidíme, to je hudba daleké budoucnosti. Takže to se uvidí, kam teda ve výsledku ještě zavítáme a kam půjdeme. Každopádně tohle to je pro tuhle epizodu vše. Já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali a hlavně poslouchali tenhle další díl s Gelvinem a s jeho dobrodružstvími a hlavně s mým asi vzpomínáním nebo s nějakou nostalgií. A já se budu moc těšit na příště. Tak čau.